Strana 46, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tady vidím nějaký start. A tady zajímavý cíl. Pohádkový princ Joža se vydal hledat vyvolenou princeznu. Cestou musel překonat sedmero hor a sedmero moří. Každé hory princ překonal za 8 měsíců a každé moře za 16 měsíců. Když princ dorazil až k cíli, princeznu nepoznal. No to se teda nedivím. Tak, ačko, kolik měsíců princ překonával sedmero hor? Takže kdyby se ty hory smrskly za sebe, takže je to 7 hor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tady je, že to dělal po osmi měsících. Takže 7x, 8 rovná se 56 měsíců. Jenom ty hory by překonával 56 měsíců. Jo. Jdeme dál, Béčko. Kolik měsíců princ překonával 7o moří? Takže zase je to sedmero moří, ale, ale informace je tady. 16. Hele, tohle to dáme v hlavě. 7 x 10 je 70, 7 x 6 42, 70 a 42 112. 112, B, -čko. měsíců překonával moře? Mhm. C, -čko. jak dlouho princ do za jak dlouho princ překonal až k prince, princezně. No, takže uh, přeskakoval hory 56 měsíců, přeplavával moře 112, 112 měsíců, takže to máme dohromady 168. Jo, 168 měsíců. Je to tak? Výborně. Zade, proč princ princeznu nepoznal? Proč princ? Jak to mám zjistit? Hele, 168 měsíců, kolik je to vlastně let? Jeden rok má 12 měsíců, děleno 12, takže já kdybych to rozdělil, ne, jak já to vypočítám? Hele, to je na 120, jo, a to je desetinásobek a zbyde mě tady 48, takže já teď 120 vydělím 12 a k tomu přidám 48 děleno 12. Tak tohle to je jasně 10. 12 děleno 12 je 1, 0 k tomu a 48 děleno 12, tak já budu poskakovat po 12, 12, 24, 36, 40, hele, to je 4 krát. Hele, zač, no jo, ono to je 14 let. A za 14 let se člověk může teda změnit. No ale takhle. No dobře, je to, je to ten důvod, protože za ní cestoval 14 let a ona mezi tím zestárla. Jasný. Dobrý, ale mohla být i krásná. Tak fajn, tohle je docela hezká pohádková slovní úloha.